Volby Česká republika 2021. YouTube kanál Kurva Hoši vám dává možnost volit pár dnů předem. Můžete se projevit v naším referendum, odkaz bude dole www.kurvahosi.com/volby. Klikejte a klikejte. Ale nevolte Piráti. Když tady někdo bude volit Piráti, já vás odepíšu a nebudu vám dál posílat Moravskou Slivovici. Kurva hoši a holky. Volby 2021 Kurva hoši uvádí referendum. Můžete volit online i hned. Samozřejmě ne jako hlasy, co budou mít nějakou hodnotu, ale můžeme se dozvít tady mezi námi předem, kdo bude volit koho. Odkaz je www.kurvahosi.com/volby. Až tam dorazíte, uvidíte něco podobného jako tohle. Kurva hoši, volby 2021, jakou stranu budete volit. A tady si můžete vybrat jenom jednu možnost. Já už jsem hlasoval, tady jsou kontrolované IP adresy, takže nemůžete hlasovat dvakrát. Jo, klidně to zkuste, mě je to jedno. Však zkusme to udělat férově, ale teoreticky byste nemohli volit hlasovat dvakrát. Já už jsem jednou hlasoval, abych to vyzkoušel. Ještě zkusím ještě jednou ODS. Co kurva ODS, idiot já. SPD Okamura, žádné ODS. SPD, tady dole máte zelený knoflíček vote, znamená hlasovat. Mně se samozřejmě objevilo, že moje adresa je už monitorovaná, takže nemůžu hlasovat po druhé. Vám se tohle neobjeví. A potom můžete tady kliknout na tohle show result, znamená ukázat výsledky. Kliknu na to. A tady máme samozřejmě doteďka můj jediný a první hlas tady na tomhle referendum SPD Okamura. Já tak jste pochopili systém. Přeju všem krásné volby. Doufám, že Piráti a Starostové a Bartoš dostanou do říti a všechny hovna, co si zaslouží. Stejné platí pro ODS, Spolu a Fiala, jděte do prdele, komunistická strana, no, ty už jsou v prdeli, Hamáček se uvidí. Tak, pro dnešek mám hotovo a klikejte, hlasujte, já jsem zvědavý, co lidi, kteří budou sledovat tento kanál, protože před půl rokem jsme měli referendum a Okamura SPD vyhráli 73%. A to jsem počítal já, když jste posílali e-maily nebo v příspěvku. Tady opravdu máte správné, férové referendum, klikat, ping, ping, ping a uvidíme, kdo vyhraje. Mějte se krásně pro dnešek.